Všimli jste si někdy mrtvého stromu a říkali si, proč tu ještě pořád stojí? Proč ho nikdo neodstranil? Staré nebo odumřelé stromy mohou na první pohled působit zanedbaně nebo rušivě. V parcích i lesích na ně často nahlížíme jako na problém. Pro přírodu mají ale naprosto nedocenitelný význam. Na mrtvé dřevo je vázáno až 50% organismů, které se vyskytují v lese. Jsou to houby, lišejníky, je tam obrovské spektrum bezobratlých, brouci, blanokřídlí, jsou tam potom z obratlovců netopíři, ptáci, plazy a každý z těchto organismů si nachází určitý typ mrtvého dřeva, který mu vyhovuje. Proto je důležitý zachovávat v lesích, ale i v parcích a v sadech široké spektrum tohohle mrtvého dřeva. Protože něco jiného vám bude osidlovat tady ten strom ležící na zemi, kde vlhkost toho dřeva je úplně jinačí než u stojícího stromu. Mrtvé dřevo nemá jen jednu podobu. Může jít o stojící kmeny, padlé stromy, ale i hromady větví. Důležitý je také druh stromu, jehož mrtvé dřevo ponecháváme. Některé dřeviny, například třešně, jsou pro hmyz mimořádně cenné a proto jejich torza ponecháváme i v pražských ovocných sadech. Na území hlavního města Prahy se mrtvé dřevo pravidelně monitoruje a pokud je to možné, zůstává na svém místě. V naší činnosti se snažíme zachovávat především to přirozeně vzniklé mrtvé dřevo. Tady na tom stromě to je strom, který padl přirozeně po zlomu větrem, proto tady zůstává tak, jak v podstatě dopadl. Tady je přirozený zlom dubů, na kterém je krásně vidět rozdíl v tom, když ten kmen leží a když zůstane stojící. Tady u země je vidět, že to dřevo a ten trouch toho dřeva je výrazně vlhčí, na rozdíl od toho dřeva a toho trouchu, který je tady, kde ten trouch už je potom suchý a osidlují ho proto jiné druhy, než když by to byl kmen, který leží pouze na zemi. Tenhle strom už na jaře neobrazí. Velké množství mrtvého dřeva se ale vyskytuje také na živých stromech. Takovýmto stromům se říká biotopové stromy. Vidíme tady významnou velkou dutinu a různé mrtvé, suché větve v koruně. Čím je ten strom starší, tak těchto mikrohabitatů se na něm nachází větší množství. Můžete si všimnout, že ten strom je o něco nižší než okolní stromy, ale jeho koruna je prosvětlená. To byl cílený zásah, kdy se odstranily stromy v jeho okolí, tak aby tento strom delší dobu přežíval na tomto stanovišti. Staré stromy často odumírají kvůli nedostatku světla a prostoru. Strom, který má dostatek světla, může žít o stovky let déle než strom v hustém porostu. Právě staré a oslabené stromy poskytují domov celé řadě vzácných druhů hmyzu. Tento nádherný dub stál na hrázi rybníka téměř 400 let. V jeho dřevě se vyvíjely larvy našeho největšího brouka, tesaříka obrovského. Spolu s ním je na podobné staré stromy vázán také roháč obecný. Oba tyto druhy potřebují silné, osluněné a odumírající stromy, kterých dnes v České republice zbývá už jen velmi málo. I takový strom, který spadne do vody, dál slouží hmyzu. Některé druhy bezobratlých se totiž vyvíjejí výhradně v mrtvém dřevě ve vodě. Jedna z nejcennějších lesních ploch v Praze se nachází v Chuchelském háji. Naleznete zde totiž množství starého dřeva, které zde bylo záměrně ponecháno. Problémem dnešních lesů je především to, že v nich máme hlavně ty mladší stromy a že tyto nejstarší vývojová stádia tam už chybí. Ale přitom na ta nejstarší vývojová stádia je vázáno nejvíc té biodiverzity, protože vytvářejí nejpestřejší prostředí. Stojící mrtvé dřevo je velmi významné z důvodu hnízdění různých ptáků a dalších živočichů. A tento strom vidíte, že už poměrně brzo pravděpodobně spadne, no a na zemi potom bude dalších 20-30 let ležet ten velký kus toho mrtvého ležícího dřeva. Může se zdát, že strom, který spadl, už nežije. Ve skutečnosti se z něj teprve stává nový svět. Po desítky let poskytuje životní prostor mnoha dalším druhům.
Tady se opravdu jedná o velikánský bukový kmen. Byl pokácený z důvodu bezpečnosti, ale to dřevo nebylo vytěženo, bylo tady ponecháno k samovolnému rozkladu. To mrtvé rozkladající se dřevo je zásobárnou živin pro novou generaci lesa. V současné době stále více nabývá na významu i to, že to mrtvé trouchnivějící dřevo dokáže do sebe nasáknout ohromné množství vody a tu vodu postupně potom vydává zpět. To tlející dřevo je zároveň mimořádně významným biotopem pro různé houby. A konkrétně tady v Chuchelských hájích bylo zaznamenáno 165 druhů různých houb. A to je opravdu mimořádná diverzita. Nepochybně to tedy souvisí s tím, že je tady veliké množství právě toho mrtvého tlejícího dřeva v různých stádiích rozkladu. Protože se nacházíme ve městě, je nutné dbát především na bezpečnost návštěvníků. Pokud starý strom hrozí pádem, je potřeba ho odborně ošetřit. I tehdy ale často dává smysl ponechat alespoň část stromu, například ve formě torza nebo vysokého pařezu. Právě jsme na Petříně, za mnou vidíme jasan, který byl původně navržený na havarijní kácení, ale naštěstí děláme torzo a myslím si, že tady na tom místě to je dobrý nápad, takže na tom stanovišti i to torzo může relativně dlouho fungovat. Tak už teď vidíme, že v té spodní části je tam defekt, který už je to v podstatě mrtvý dřevo, který pro spoustu druhů je ale vlastně jako hodnotnější. To znamená, že pravděpodobně ty dutiny se budou zvětšovat a bude fungovat i pro další organismy. Takovéto torzo už nehrozí pádem a má mnohem vyšší biologickou hodnotu, než kdyby byl strom pokácen a jeho kmen ponechán na zemi. Příroda kolem nás vždy fungovala v koloběhu života a smrti. Až příště uvidíte starý trouchnivějící strom, zkuste se na něj podívat jinak, jako na přírodní poklad plný života.